Ahoj, jsem tady zase s Iceberem. Ahoj, já jsem Iceber. A dneska máme pro vás další díl Z Minecraftu multiplayer a verzi 14.0. No hurá, už konečně funguje v multiplayeru. A mezi tím jsme tady našli tuhletu vesnici. Bohužel zde není kovárna, takže nemáme žádné věci. Tak. Já jsem si teď šel vypec iron. Kolik jsem ti ho vlastně dal? 2. Jo, dobrý, na meč. Já se podívám. Já už jsem si dal vybral dům, musím si tam dát postel a krafťák. Tak. Já mám krafťák. Víc iron potřebujeme pak. Musím, ať se nevypne to video. Já taky prosím. Vždycky, když začneme natáčet, tak ono sám to vypne. My máme takovou smůlu. Tak. Jak všem Mobizen funguje, ale nám jako ne. Jako funguje nám, jo, ale blbě docela. No to, že na tabletu nám nefunguje, ale na mobilu jo. I když ten tablet je lepší, tak to nefunguje. Wow. Tak, hele, Skin trail. já jsem našel tu velkou jednu houbu hnědou a ještě k tomu vedle je ta červená muchomurka, takže polívky budou asi. Jasně. Tam jsem hele našel poušť, nebo co to je? Super. A na tomto kanále nebudeme točit jenom Minecraft, ale budeme tady točit i víc her. Jako. Můžeme i natočit Agario, můžeme cokoliv. Ale nějakou multiplayerovou hru. Asi tak. Ale někdy taky nemusíme. Tak nám pište do komentářů nějaký Jakou hru hry. byste chtěli? Prosím tě, my tady hrajeme skoro furt to, bez monster. A pak je někdy zapne, že jo, teď. A děkuji vám moc, že za Jeden den jsme dostali hned 9 odběratelů. 10 máme. 10 teď máme, takže to bylo super. Natočili jsme to na ten jeden Minecraft a hned jsme měli 10 odběratelů. Což z jednoho odběratele je docela dost. Když ještě máme jiný kanál, ten hlavní, jmenuje se to Trualo.cz, všechno s velkýma. Máte to v popisku? Budete to mít v popisku videa. Tak Že nejsem do mě. ne, já jsem venku. A chci jako z konve. Tak ale on už je večer, já už tady mám postel. A já ještě ne, já mám 2 vlny a nemůžu najít furt tu ovci. Takže to nebude tak dlouhý video, aby se nám radši to nevyplo. Protože když se nám to vypne, tak se nám to video neuloží. Jo. Tak to bude trošku krátký. Bude to asi taky tak 13 minut, že? 8, protože od 8 se nám to už vyplo. Aha. Ty jo, už mám misky, super. A taky děkuji. Mám polívky. Jo. A děkuji za 34 odběratelů na hlavním kanále. Je to hodně docela. Řekl bych, že jste fakt super jako lidi. Ty, kteří nás sledují pravidelně. Netočíme samozřejmě jenom let's play, hlavně točíme i vlogy, že? Ano, a děkuji taky Ondrovi Falconovi za hezký komentář. Vlastně vám všem za hezké komentáře. Tak hele, já bych už zapnul hele ty monstra, kde je nějaká sranda, jo? Já jsem doma, jo? Já budu doma. Ne, pojď ven, budeme zabíjet. Tak dal jsem to na easy a já se bojím. Ty se bojíš na easy, jo? A už je docela jako dost monster. Ve 14.0 na easy je hodně docela. Já tady už zabijím zombíka. Ale to je hodně velký bugy na to. Ty vole, kam zmizel ten creeper? Do prd. Ještě by to chtěl najít džungli a bylo by to super. Pomoc creeperu! Au. Tak já na ně jdu taky na monstra, ono se mi to bude sekat, ale. Ježiši, spider, uděláme si luk. Spider jockey. Mám dva strany. Skeletonovička! Tady normálně vička.
No, to je už Se skeletonem. tak to. Já mám pro tebe polívky udělané. Vič skeleton spíš. Já Vička, budu, jo, já budu, Vička. hele, Jo, mám healing potion z ní. super. Hej, já už mám full iron brnko. A já mám healing Počkej, potion. já ti hodím 2. To jsem fakt nečekal, že ho fakt dostanu. Tak ho šetři ještě. Pojď sem. To je docela zácný, jako ne? Healing potion. Ne, spíš se z ní dostává, já nevím, nějaký ten potion of, nevím, instant damage si myslím. Kde seš? Doma. Já ti hodím 2 Takže železa. doma je před domem byl skeleton. Já jsem ho zabil. Čau, hele, tady máš 2 irony, něco si vyrob. To mi to seká. Ach jo. Co jsem to chtěl? Já ti hodím 2 polívky, počkej. Ne, já mám. Ne. Jsou dobrý. Ještě jeden. Já ti mám za to houbičky. Nechci, mám jich moc. Ještě. Ale dělej. Tak tady máš. Dobrý, tak dík. Ty jo, healing potion, já se s ním napiju asi. Já jdu zabít ještě monstra a udělej si nějaký brnko už. Do píči. Co jsem to řekl? Pokusím se nebejt sprostej. Pokusím se být prostý, kurva. Veď. A tady zabijím pavouky, já jsem mistr pavouk. Hej, víš, jak se dělá ten stojanek na lektvary, protože... Kamen, blaze rod a... Blaze rod? No, a nevím. Ty vole, potřebujeme 3 diamanty Je pavouk, tam je pavouk. Hej, hezky, jdi po něm. Nahraj. Já mám level 100, kolik máš? 7. Já 4. Já zabil toho pavouka. Tyjo, Mám pavoučíka. hele, kdybys zapnul her, tak oni mají pak brnko a mohlo by to z nich padat, že jo? Počkej, z té vyčky vypadla ta tyčka. Z jaká? Z té tyčky vypadly tyčky. Počkej, Z té vyčky vypadly tyčky. já musím najít tu vejčku taky, abych chtěl zkusit, co ještě z ní padá. Gunpowder a nějaký lektvary, různý třeba. Vidím ovečku a my se můžeme A vyspat. když z ní vypadne ten healing potion, tak to je ta vyčka, která si doplňuje životy. Aha. Takže ona uměla v ruce ten healing. Už mám 3 vlny. Hej, a na mý střeše je vůle zombie. Hej, už asi skončíme to video, protože už to je 8 minut. A teď v tomhletom dílu jsme nic jako závažného nějak moc nedělali, víš? No, škoda, no. Tak já nevím, co je Zabil jsem creepera. Nevybuch. No, já jsem se lek. Bacha, zombík. Píču. Hej, oni už tady nemají ty dveře nějaký. Hej, a koukej, oni tady mají ty vlny jako na té lampě. Aha, Takže- a já už mám 3, Míša. Teda, tady, takže To když jsme si všimli fakt brzo tedy. oni mají vlny jako na té lampě, takže Super. takhle můžeme A já už si udělám luk, já už mám luk. ale šípy. Já se jdu vyspat. Já ti možná dám šípy, jsou mám? Ne, nemám. Já mám 4. Tak jdem spát? Jo. Tak jo. V tohoto dílu bude o to, že se vyspíme. Jo, jenom o tom, že se vyspíme. Já už spím. Dneska to bude takový nezábavný video, No, protože jo, to no. nic asi nebudeme Ale dělat. za kamerou si určitě uděláme víc věcí a možná budeme těžit hlavně. Dneska budeme těžit hlavně stromy, protože příště si uděláme ten dům. Tady bydlet nebudem, jako. Jo. Ne, Tady budeme mít jen tu farmu, tady si budeme chodit na super, už farmu. umírají monstra, padají z nich dobrý věci. Tady vidíte tu farmu, tak tady budeme chodit jen na tu farmu. Hele, A Enderdragon. škoda, že ještě nechodí tam ty ender perly, ty by tam taky přidali. Podle mě jo. A kdo se, Pomoc mi, on na mě a kdo se ptá, jak udělat takovouhle Enderman, Buď ticho. Enderman, Enderman.
Jo, to byl Kdo si Enderman. chce vědět, jak se dělá tohoto divná hlína, tak si vezmete lopatu a kliknete na ten grass block a budete z toho mít tamto. Hej, on tady kuvéř, ale kovárna tady není. To je hodně divný, ale asi už budeme končit. Jestli se vám tohleto video líbilo, určitě zanechte like, případně nějaký hezký komentář. On má iron brnko. Kdo? Hej, Já? on spadl ze střechy, normálně skeleton. Kdo Z má mý Iron střechy. Brnko? Kdo má Ty? Iron Brnko? Já vím. Já jsem to, že nějaký monstrum. Má málo životu. Počkej, já jsem ho To dozabil. tam jsou dva pavouci. Já už mám luk, hele. Kdybych měl Infinity třeba na luku, to je fakt nejlepší. A ještě k tomu nějaký power. A my jsme to video natáčeli, jak jsme našli tu vesnici, ale ono se nám to potom vyplo. Hele, malý slime, vole. Ty velice škoda, velká Mám škoda. slime ball. Jde se to jíst? To je hodně velká škoda, že se nám to neuložilo, to video, jak jsme to našli. A přísaháme, že jsme to nenašli v kreativu. Tak jo, a tohle by bylo z dnešního videa všechno. Jestli se vám to líbilo, dejte like, hezký komentář a my se s vámi loučíme. A čau. Čau.